tak se utvrširejte. Braky fraje! Ne, ne, oni zabili, zabili frajera. Zabili Birdoe. Zdravím všechny tady, Malfice, se tady vás vítám u 52. části z naší gameplay série na druhé Escape from Tarkov. Konečně, vole, po tom eventu, vole, už skončil, brácho, ty vole, úplně luxusně si užijem Tarkov, víš co, úplně náhne. Takže okamžitě Labs a Melon tam ještě nikdy nebyl, můžeš pozdravit, brácho. Ale já tam nechci jít. No a jedem, mobi, jedem, pojďme. Takže místo eventu mám vysoký ping, jo. Vůbec nechápu, proč borci tohle vidím poprvé u sebe, jo. Dobré, no, tak snad to nebude nějak kopat. WTF? Jako fakt tohle vidím poprvý. To jsem zvědavý. Dobrý, já poprvý hraju se stopingem. Úplně nahned. Dobře ty. Pecka, jedem mobi. A mně se to neukazuje, já jsem úplně v pohodě, víš jak. Mre. Žalapky jo, a ty seš tady jo. Úplně poprvý. Ano, a to si ještě, neboj se, ale o tom si ještě promluvíme. Já tě odsaď ale dostanu, to bude luxusní rejt jako brase. Jo, věříš tomu? Nejsem úplně přeborník tady z té mapy, no. No. Tak jo. Kdybys mi řekl, že máš červenou kartu, já vůbec nevím kam s ní máš jít, abych řekl, aby si ji prodal, no. Ale do extraktu se umím dostat, když tady nikdo nebude, no. Jo, tak jo. Ale slyšel jsem, že tady se tady neběhá. No. Já slyším běh, dobrý, ne? Tak jo. My jsme udělali kolo Mlýnský a já teď nevím, kde jsme. Jakože od té chvíle, co jsem zjistil, že ten event už skončil, takhle rozzářený jsem ještě nikdy nebyl. To kdybys viděl, vole, tu radost. Ale já si myslím, že jsem radost měl úplnou stejnou jako ty. Protože tady prostě už, ten event byl o ničem. Tady už to bývá jakože hot zone, jo? Jo, tady jo. Jo, přímo tady. Ale já mám strachy, já se hrozně bojím, víš co, to mi nemůžeš dělat takhle jako bez oznámení, hele, jdeme lapky, jo? No to nahned nejde. Ne. No, co? Zatím ale to já vypadá jsem... save, jo? No? Save, no, tak jo. Tak já slek! Paní dámo, slečno, známe svoji minulost, jo, dobré. Jinak v pořádku? No, měl jsem tam menší potičku s tady s tou paní, jo? Jo, tak. Jo, jsem se lek. Jo? Vole, co je? Já nevím, já se, prostě to vypadalo jak hlava. Jo? Tady se zapne elektřina a tím, že to zapnu, se spavnou raidři na random lokaci. Jseš ready jako je. Svině, vole. Jdem. Nejsem. Dobré. No a vy, já ti řeknu, že nejsem a ty mě nutíš. To se mi vůbec nelíbí. Pojďme nahoru po schodech. Slyšíš to, jo? Jo, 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 slyším. Tak, já mám strachy. To je hřmění, jo? To se blíží smrt. Blížím se já, jo. Jo, ty jo. Znáš to, ne? Tak u toho velice rád budu. Granáty. To je nad náma. Někdo je drsnej. Já budu taky drsnej, jedem. Já neumím vyběhnout schody. Jo. A ty to neděláš vůbec. Mám týpka a jsem mrtvej, zleva. Jo. Máš ho? Nemám. Někdo jsem tam, cože? No stejně jak jsem říkal, že se mi rozzářily oči, tak stejně tak rychle se mi zasnul, jo? A tě chlapka, dobrý, ne? Hlavně, že mě tam taháš. Ců? Ale to byla tutovka. Tutovka? No. Moje tutovky, znáš to, ne? Jo. Jedem umí. Co budem tady dělat? Pověz nám no to. Tady, ty potřebuješ úkol v dormech, jo. 203 klíč, máš ho, doufám. Ano, mám. Jo, a já musím klepnout Rešalu jen tak ze známosti, víš co, jo? Dobré, ne? Pecka. Teď si to řekl úplně špatně. Já ho ců? Klepnu a ty si vezmeš no, tu pistolku, dobrý, ne? No, tak já si vezmu třeba tu pistolku, dobré. Ty se ho třeba slízni, mi to je jedno. Jo? No? Tak jo, tak dobré. Jdeme teda. Já nevím jak ty, ale já s těma lugramatama hodlám předvíst velký divadlo. Jo. Jo. Já
No, něco takový dlouho. Rychle pryč. Kde je ten druhý skaf? Nechorošej vy, blядь, člověk. Za rohem. Jdeme pryč. Tady to je moc dangerous. No tady se to nějak úplně zvenclo, ne? Ale já nemám plíce. To smutný, no. Andy nemá hlavu, z toho se nic nedělí, plíce jsou ještě v pohodě. No. Ne. Nechali mě tady. Ne, to hned, no. Tu, ne. Rychle. Nesu s sebou ještě jeden armor, kdyby se mi nějak podílal ten první. No. Takže jsem save. Jo, já myslím, že řekneš i třeba jako pro kamaráda, pro kolegu, to ne, viď? Jo, aha, nikdy. No to mě třeba nenapadlo. No, no výborně, tak. Mě nenapadlo myslet na svý teammatey, víš co. Jo. Ale jsem rád, když oni myslejí na mě, jo? Jo, tak já si na tebe hodně rychle zapomenu. Ců? Dobrý, ne? Ale takhle to nefunguje. No takhle to ale začne fungovat. Já jsem zvyklý na počínky, jo? Cože? Tak si hodně rychle odvykni, kamaráde. Dobré, no. Dobrý, jo. Koukám, že to divadlo hodně rychle skončilo, jak jsem vystřelil potom skavovi. A jo? No to teda no. No, to už byl konec. Závěrečné titulky. Jsi byl tvrdý a hodně rychle si zbadl. Tak to... Zbadlej, pena hned. Já taky tady někoho zasnu a zvadne. A jo? Jo, tak ale já u toho chci bejt, jo? Tak to je jasné. Počkej na mě. Takže tady je to místo dění, jak říkáte. No tady je to luxusní místo dění, fáze nenávistí, úplně a nepříčetnosti. Jo. Přímo zde, no. Tak jo. Jedem. Ale my nemáme auto, tak jak můžeme jet? No tak půjdem pěškobusem, no. Takže půjdem, dobře, no. Takže jdeme. No, a to je teda v tom třetím, tří patráku, jo? Jo, jo, jo. Dobré. Já si nejsem úplně jistý, víš? No, já jo, bylo to napsané v tom klíči, tak doufám. Fakt jo. Nevěř všemu, co se někde píše, jo? Ale já potřebuju tomu věřit. Dobře. Čisto jak nikdy. Dobře, teď hledáme ten pokoj teda, jo? A to by mělo být tady v druhém, myslím. 216. 220. Já mám fakt takový pocit, že to je v tom dvoupatráku, ale... To mi ani neříkej. 203 tady, jo? Počkej, 209. Klíč od třípatrové ubytovny, tak co chceš? Proč je to ubytovna? Když tady nikdo nebydlí. Ale, tak... 200 něco, zkus tady z ty dveře. Ne, jo? Nice. A teď kde to je? Já se zkusím podívat nahoru. Tak se podívej nahoru, hlavně skap, jo, prosím tě. Tady nikdo není. Tady to je, teď potřebuji přežít, jo, prosím tě, takže snaž se. To jsem já. Tady jsou rejdři, vole, pomoc mi! Kde seš? Dole, nahůře, tak. Nahůře! Du. Uni! Běž. Bacha! Mrtvej. Dobře, ty. Ještě jsou nahůře. Já potřebuji ale healy. Já nevím, kdo je kdo! Já jsem dole, neboj se. Cítej po všem, co se hne. Já potřebuji help, jak svině. Dobře. Ne, to jsem tady. Já tady. Jo, dobrý. Ještě tam je, nahoře. Mrtvej. Dobře ty, pozor, granát! Někdo mě tam zabil, ještě je tam jeden. Já jsem umřel. Ne. Nebyl to hráč. Nevím, je mi to jedno. Tak byli to hráči, jsem mrtvej. Mě zabil ale ještě raider. 1800 damage do armoru, jo. To jako neříkám nic, ale tohle byla krásná přestřelka. Jo? To tedy ano. Sice jsem těma lugrama dělal úplný prd, jo, ale cítil jsem se jak svině. Ty vole, tam hodit granát, kdybych věděl, jak byli vevnitř všichni, hodit tam granát, zavřít dveře, vole. Ty vole, to by byla smetánka jak svině, vole. Co se dá dělat? Takže v noci, jo. Zkusíme to v noci. Luxusní dormy ještě jednou, jo. Dobře no, koloušku. Šestá jedničky. Hned. Jedem umí. Pome. Hned tam. Pečka. Tak jo. Pecka. Ale já už jsem zase ztracený. Co? Ale jak ses mohl ztratit? Jest kabaček. Kabaček, jo?
Tabáček, dej mi tabáček. Cu, ne, tedy můj. A? Ale cože, ale dej mi ho. Cu, ale mě vrátil internet zpátky. O metr normálně. Nějaký kouzlo tady. Teď jsem to viděl. Dobrý, ne. Jsem čarovný. Já si tady vezmu nějaký tajný loot, jo, ty jdi zatím první. Dobrý, ne. Tak jo, no. Tak měj se, čau. Takže tak každý sám za sebe. To je jasné. Jsi u těch schodů. No, jasně. Becka, to vybíhej. Já už jdu nahoru. Co, jak to vypadá? Jsou otevřený dveře vzadu. No, tak tady už někdo je. Šup, otvírej to. Já to tady kavruju. Dobře, tak nikdy předtím. Mám to. Můžem dál. Takže pokračujeme v krasu jízdě rovně, jo? Jasně. Příští zastávka transport. Dobrý. Co? Dobrý, tudy. Come on, baby girl. Vždy dobře, ole. Dostanu copyright, neblbý. Jo? Dobře. To zpíváš až moc dobře, jo? No, tak jo, jsem dobrý, co? It's fantastic. Hele, nikdo běží? To jsem já. Aha. Tak nezakopni. Jdeme pryč. Jdem. Co? O? Ty vole, to už mi nedělej. Jdem pryč, pomeď. Pojď. Pojďme tu benzínu. Tam je to hezký. A bezpečný. Tak jo, ale já si vezmu aspoň helmu, nech mě bej. Dobré, no. Granáta. Oh. Jsem mrtvej. Podkoč. Je tam jeden týpek, u kamene. U kamene, dobře. Je tam díra prostě, takový ten krpál. Vidím kámen. Hořek stavitel byl na návštěvě, no někdy tam. Normálně utekne. Má strachy. Ale já ho chci, kde seš? Dobrý, no. Tak, půjdeme Fiktorky, poslední rejdík. A hunt na Tagilu, jo. Mám tam luxusní APčka a pak flashety. Tak hodně štěstí. Budem hledat Tagilu. Pome, jedeme obi. Tak jdeme. Máš tady nějaký úkol, že bychom ho rovnou sprdli, jakože. Hele, mám, ale nechci ho teďkon hledat. Musím ošát nějakou mrtvolu. Aha, no tak to nechceš, ale. No to nechci, no. Mám týpka. O, dobře. Počkej, dej mi ho. Ale... Vektor, jo. Tak to jo. Další týpek. Granát. Pojď. Jedem. Jdem. Pušuj ho! Pušu. Pozor, granát! Ale to neskočím. Počkej, mu tam hodím taky. Jsi tam, jo? Jo. Pozor, granát tam házím. Tak hlejte, jázej. Je tady přede mnou, přímo přede mnou. Ale... Já jsem tě střelil! Já jsem tě zabil! Promiň! To mi neodpustíš, viď? To počkej, to si promíme soukromí. Ne, promiň, já jsem nechtěl. Já jsem to fliknul na tebe. Ale já se moc omluvuju, jo? Omluvy si nepomůžu. Ců? Měj mi šanci, jo? Byl to tvrdý boj a prostě jsi mi tam nalít, jo? Jo, tvrdý boj, jo, jasně. Ty mi snad nevěříš. Jo. Ne. Dobré, no. Ců? Ne, já už nechci. Ty vole, oni jsou úplně nepříčetní, já už chci domů. Počkej, to je stovka. Co máš ty? Ty vole, já to nepozbírám. Počkej, Juzek jednička, status. Aha, dobrý, ne? Ty jsi prej úroveň 1 a dead time 1. rok, hej Ježíš Kristus. Dobrý, ne? Tak co to je? Tak to jsou ale... Ty máš účet od začátku století, jo, prvního.
to víc, co jsem, veď? Co jsi za frajera? Já jsem Ježíš. Tak ta gila nenalezem, ale mám gír, jo? Dobrý, ne? A Melonka to vraždil. No, je to smutný, no. Prostě jsem tě tam střelil dozad, víš co? Vůbec jsem se s tebou jako nepáral, jo? Ne. Já ti každopádně děkuju za kooperaci, dneska to bylo super. A uvidíme se v dalším díle, kde půjdeme s Endym, jo? A do té doby, zatím čus, brci. Páčko.